Tak, neměl jsem nejlepší týden, dámy a pánové. Zase půjdem k soudu, Zase, Čapak. A pan Reichl měl další demošku, nepovedenou. Ano. A já povím vám pravdu. Pan Reichl pracuje pro mě. Ano. On je můj ten JR manažer, alebo HR manažer. Zkrátka ten zajišťuje, co mi ty lidské zdroje. A to jste moje voliči. No, a ono nebylo to slavné na tom Václaváku, já tady mám data, já tady čtu od Rajchla, že mělo tam být přesně 101 536 lidí. Není to pravda. Není to pravda. Já díval jsem se na záznam z mého dronu a napočítal jsem 15 321. A to je málo. Takže e, má to pan Reichl spočítané a e, já vezmem jako JR manažera e, toho, toho mináře e, z miliona chvilek. Ano, protože to je teď volný a e, on jich tam měl hodně. Já no, jich tam chce mít taky hodně. Tak. Ale e, volby jsou samozřejmě daleko, takže milé lidské zdroje, chodte mi na ty demonstrace, chodte na ně, nebo e, tak zmizí ten fialový hnus. Takhle zmizí. Ale blíží se také volbe na Slovensku a tam demožumpa dostává tvrdé rány. A já věřím v tomto zápase tomu, tomu Kaliňákovi. Ten má nejlepší levý hák a také pěkně škrtí. Pěkně škrtí. Bohužel u nás ještě toto neumíme, ale chce mít samozřejmě pronajmout si tu, tu Ema Smetana, tu, tu zápasnici a, a ta řekne fiale, tak pojď ty A bude to, bude, bude po fiale. takže postarám se ale samozřejmě po volbách i o uprchlé slovák, protože my prostě vyhostíme Ukrajince z našich fabrik a budou tam, budou tam makat Slováci, slovenská demožumpa. Ano, ale halušky nebudou. V mých závodných jídelnách zůstaneme u jogurtek z mé olmy. Tak. A nech jsou rádi, nech jsou rádi. Lebo Bobo Fico by si je na Slovensku spacifikoval svým stylem jedna rána lepší než 2000 slov. Takže a neho, neho lidé nesoudí, neho nesoudí, má pravdu, má pravdu. A mimochodem nový je návrh na ústavního soudce od pana prezidenta, takzvaného Pavla. Naproti bezvadnému kádru, panu Fremrovi, on navrhl nějakého Simona. Jako Simona. Co to je? A ten radí, jako my muži máme ejakulovat. Teda, že nemáme ejakulovat. Ano. Lebo po 40 to je prý náročné a brzo umřeme. Není to pravda. Není to pravda. Já nad mými projevami jakulujem každý den a jsem zdravý jako rybička. Takže opravdu nevím, co jako ten Simon cáká. Pláca. Pláca. Tak. A Pavel se v tom cáká. Tak a na závěr něco odpočinkové. Máme tu Burčák. Burčák z Moravy, pravý, moravský, žádné patoké patoke z Evropské unie. Poslala mi ho paní Marie, je to nadepsané přímo pro mě, Babišovo Žiťoles. Takže krásný název. Dáme si na zdraví a... No co to je to No, to se... No, teď mě to... no teď mě to polilo. Mě to polilo. No a, no a proč mě to polilo. No, protože je tam to víčko. Ano, to je to víčko zase. Takže Evropská unie zase nařídila už používat těto e, neodtrhnutelné víčka aj na moravský borčák. A já tady mám, no to košile, prosím vás, na zakázku, dělána v Holešovické tržnici až z Větnamu. Tak já končím. Já končím a stěžovat. Evropskému súdu ve Starbucksu. Tak. Stopněte to.